Dobrý den ještě jednou. Já navážu svoji prezentací na slova místopředsedy Evropské komise, který říkal, že carbon farming bude takový nový obchodní model, nový zdroj příjmů pro zemědělce. Takže z tohoto pohledu bych vám chtěl prezentovat carbon farming a co to znamená. Je to obchodní model, který má zemědělce odměňovat za to, že dostávají uhlík do půdy, to znamená, že navýšují podíl humusu v půdě, potažmo uhlíku, a za tento uhlík získávají odměnu s tím, že ten způsob, jak tam ten uhlík do půdy mohou dostat, jak navýšit organickou hmotu, tak je skrze principy regenerativního zemědělství.